Co kdybyste se ráno probudili plní energie s úsměvem a chutí do života? Zní to jako sen? Pro mě to sen býval. A dneska? Dneska je to moje realita. A může být i vaše. Vítejte u 7 zdravých návyků, cesty k lepšímu já. Já jsem Honza a tohle je můj příběh. Pamatujete na ten pocit, když vás ráno budík budí a vy byste ho nejradši hodili oknem? To byl můj každodenní rituál. 18krát odložit, než jsem se vykopal z postele. A to byl teprve začátek. Moje dny? Práce, cesta domů, gauč, televize, nezdravé jídlo, sladkosti. Pořád dokola. Energie? Žádná. Radosti ze života? Nic moc. Motivace něco změnit? V nedohlednu. Ale pak přišel zlom. Moment, který všechno změnil. A o tom tenhle kanál je. O cestě z nudy a lenosti k životu plnému energie. O 7 klíčích, které vám otevřou dveře k životu, jaký chcete žít. Připravte se na změnu. Vaše změna začíná právě teď. Možná si říkáte, proč vás zrovna já mám učit o zdravém životě. Tak vám to řeknu na rovinu. Kdysi jsem o tom nevěděl vůbec nic. Byl jsem chodící průšvih. Představte si to. 125 kg na 190 cm. Dýchání? S astmatem spíš boj o každý nádech. Alergie? Celé léto doma, protože venku číhal pil. Bolesti zad a kyčlí. Moji nejlepší kamarádi. A aby toho nebylo málo, reflux mi připomínal, že i jídlo může být nepřítel. A to není všechno. V mojí rodině to se zdravím taky není žádná sláva. Cukrovka, nadváha, astma, problémy se slinivkou a to je jen začátek. Vypadalo to, že jsem odsouzený k životu plnému nemocí a starostí. Ale pak se něco stalo. Nenašel jsem žádný kouzelný lektvar. Objevil jsem svět podcastů a videí o tom, jak se zlepšovat. A to byla jiskra, která zažehla změnu. Začal jsem zkoušet nové věci. Jeden zdravý návyk za druhým. Nejdřív jsem tomu nevěřil, to nemůže fungovat, říkal jsem si. Ale fungovalo to. Každý nový návyk byl jako dílek do skládačky lepšího života. A víte co? Začal jsem se měnit. Pomalu, ale jistě. Kilo šlo dolů za kilem. Energie, tu jsem měl najednou na rozdávání. A co je nejdůležitější? Našel jsem v životě zase radost. Tohle není pohádka o tom, jak se stát zdravým bez práce. Je to příběh o vytrvalosti, o malých krůčcích, které vedou k velkým změnám. A teď se o tenhle příběh chci podělit s vámi. Možná vás zajímá, co je to za těch 7 návyků, o kterých mluvím. Připravte se, protože tohle je vaše vstupenka do nového života. Za prvé otužování. Zní to děsivě, vidíte? Studená voda není nic příjemného. Ale věřte mi, jakmile překonáte ten první šok, objevíte schopnost vašeho těla. Imunita jako ze železa, energie na rozdávání a psychická odolnost, o které se vám ani nesnilo. Za druhé, přerušované půsty. Nebojte, nebudete hladovět. Půst je jako restart pro vaše tělo. Začnete vnímat hlad jinak, vaše trávení se zlepší a ano, i to bříško se zmenší. Navíc čistá mysl, kterou zažijete, je k nezaplacení. Za třetí, dech. Dýcháme automaticky, tak čemu to řešit, že? Ale správné dýchání je tajná zbraň. Snižuje stres, zlepšuje spánek, léčí astma a alergie, dokonce může zmírnit bolesti. Je to jako mít vlastního doktora pořád po ruce. Za čtvrté, skutečné potraviny. Jste to, co jíte. Ohraná fráze? Možná, ale pravdivá. Naučíme se, jak jíst tak, aby nám jídlo dodávalo sílu, nejíbralo. Žádné drastické diety, jen chytré volby. Za páté, mysl, váš mozek je nejsilnější sval. A jako každý sval, i ten potřebuje trénovat. Meditace, soustředění na přítomnost, pozitivní myšlení, to nejsou jen moderní slova. Je to cesta k vnitřnímu klidu a spokojenosti. Za šesté, spánek, 1/3 života prospíme. Tak proč ho neproměnit v umění? Kvalitní spánek je základ všeho. Energie, kreativita, zdraví, všechno začíná dobrým spánkem. Za 7. cvičení, nemusíte se trápit v posilovně. Pohyb má být radost, ne trest. Najdeme způsob, jak se hýbat tak, aby vás to bavilo, ať už je to tanec, yoga nebo procházky v lese. Tohle není seznam úkolů, je to životní styl. Způsob, jak žít naplno a s radostí. Každý z těchto návyků je sám o sobě silný. Ale dohromady, to je recept na život, o jakém jste snili. V dalších videích se na každý z těchto návyků podíváme podrobněji. Ukážu vám, jak je snadno začlenit do vašeho života. Krok za krokem, bez stresu a přetížení. Připravte se na cestu. Cestu k lepšímu já. K životu plnému energie, radosti a zdraví. Tohle není jen další motivační série. Je to průvodce skutečnou změnou. Možná vás napadlo, proč tenhle kanál vlastně vzniká. Proč se s vámi dělím o svoje zkušenosti? Odpověď je jednoduchá.
protože vím, jaké to je být dole. A taky vím, jaké to je se zvednout. Když jsem začínal, cítil jsem se ztracený a sám. Informací bylo spousta, ale chyběl mi průvodce. Někdo, kdo by mi ukázal cestu krok za krokem. Někdo, kdo by mi řekl, hele, taky jsem si tím prošel. Je to těžký, ale jde to. A přesně to chci být pro vás. Váš průvodce, váš parťák na cestě k lepšímu já. Nechci vám jen říkat, co máte dělat. Chci vám ukázat, jak na to. Chci vám dokázat, že změna je možná, ať už začínáte kdekoliv. Tenhle kanál není jen o mně, je o nás, o komunitě lidí, kteří chtějí od života víc, kteří chtějí mít pod kontrolou svoje zdraví, svoji mysl, svůj život. Cíl je jednoduchý, ale velký. Chci vytvořit hnutí lidí, kteří se rozhodli žít naplno, kteří pochopili, že zdraví není jen o tom, že nejsme nemocní, ale o tom, že se cítíme dobře fyzicky, psychicky i společensky. Chci vám ukázat, že nepotřebujete drahé prášky, složité diety ani drahé posilovny. Všechno, co potřebujete, už máte, jen to v sobě musíte probudit. Každé video, každý tip, každá rada, to všechno je tu proto, aby vám pomohlo na vaší cestě. Ať už chcete zhubnout, mít víc energie nebo najít vnitřní klid, tady najdete nástroje, které potřebujete. Ale nejde jen o informace, jde o inspiraci, o motivaci, o podporu, protože vím, že změna není vždycky snadná. Budou dny, kdy budete chtít všechno vzdát. A právě proto jsem tady. Abych vám připomněl, proč jste začali. Abych vás nakopnul, když to bude těžké. Tenhle kanál je vaše bezpečné místo. Místo, kde najdete podporu, pochopení a lidi, kteří jdou stejnou cestou. Protože věřím, že společně to zvládneme líp. Že když se podělíme o svoje příběhy, o svoje úspěchy i neúspěchy, můžeme se navzájem inspirovat a posouvat dál. Tak co říkáte? Jdete do toho? Jste připraveni objevit svůj plný potenciál? Pokud ano, vítejte v rodině 7 zdravých návyků. Vaše cesta začíná právě teď. Stojíme na začátku něčeho velkého. Něčeho, co může změnit nejen váš život, ale i životy dalších lidí. 7 zdravých návyků není jenom název kanálu. Je to životní styl. Možná si teď říkáte, zní to fajn, ale zvládnu to? A já vám na to říkám, ano, zvládnete. Vím to, protože jsem byl tam, kde jste teď vy. Pochyboval jsem o sobě. Myslel jsem si, že změna je pro někoho jiného, ale není. Je pro každého, kdo se rozhodne udělat první krok. A ten první krok je jednodušší, než si myslíte. Začněte zlehka. Vyberte si jeden z těch 7 návyků, který vás láká nejvíc nebo který se vám zdá nejjednodušší. Třeba ranní sklenice vody, třeba 5 minut meditace před spaním. Ať už to bude cokoliv, začněte s tím hned dneska. Protože víte co? I malé krůčky vedou k velkým změnám. Každý den, kdy uděláte něco pro svoje zdraví, je vítězství. A tyhle výhry se začnou sbírat. Než se nadějete, budete se cítit silnější, energičtější a šťastnější. Ale nechci, abyste na to byli sami. Proto jsem tenhle kanál vytvořil, abyste měli průvodce, podporu a parťáky na vaší cestě. V každém videu se detailně podíváme na jeden ze 7 návyků. Ukážu vám, jak ho začlenit do života, jak překonat překážky a jak vydržet. Takže co uděláte teď? Je to jednoduché. Za prvé, přihlaste se k odběru tohohle kanálu. Tak vám neunikne žádné nové video plné tipů a inspirace. Za druhé, zapněte si upozornění. Chci, aby vás každé nové video nakoplo na vaší cestě. Za třetí, sdílejte tohle video s někým, na kom vám záleží, protože změna je nakažlivá a společně to zvládneme líp. Za čtvrté a nejdůležitější, začněte. Hned teď. Vyberte si jeden návyk a udělejte první krůček. Pamatujte, nejste v tom sami. Jsme v tom spolu. Každý týden přidám nové video, každé zaměřené na jeden aspekt zdravého života. Budeme se zlepšovat společně, učit se společně, inspirovat se navzájem. Tohle je víc než jen YouTube kanál. Je to hnutí. Je to revoluce zdraví a štěstí a vy jste její součástí. Tak co říkáte? Jste připraveni změnit svůj život? Jste připraveni objevit tu nejlepší verzi sebe sama? Pokud ano, vítejte v rodině 7 zdravých návyků. Vaše cesta k lepšímu já začíná právě teď. Uvidíme se u dalšího.